Hej holky, prosím vás, musíte si rychle vzít to hulení, co vám nesu, protože po mně jdou poldové. Jo a Pinkie Pie budeš muset taky sežrat ty koláčky, nebo nám je taky najdou. Cože? Žádný problém. Tak já schovám zbytek do té kytary. Tak jo, ale hni zadkem, sakra. A musíme schvátit tu kytaru, ve skutečnosti je to obzí bong. Vidíte ten kotlík, tenkej a ten požitek je k nezaplacení. Fakt. Hej, můj bong! Zlatíčko, nerada tě ruším, ale ten bong je všech. Je vlastnoručně podepsaný Bobem Marleym. O travě mu ani nemluvte, chudáček malej, včera vyhulil poslední gram a dneska nemá co hulit. Tak já ti teda dám to, co jsem přinesla, ale málem jsem přišla o krk. Jo, a vedu ti nové zákaznice. No dobře, a teďka trochu k naší objednávce. Máš to? Jo? Jo, ale kdyby něco, tak si to našla na ulici, je jasný? Pojď se s náma spíct. Sorry, ještě musím dílovat. Sir. I'm in it.